Na dnešní zápas bude k dispozici systém videorozhodčí, zkráceně VAR. Ten pomáhá rozhodčímu při rozhodování o čtyřech situacích, měnících vývoj utkání. Těmi jsou dosažení či nedosažení branky, pokutové kopy, přímé udělení červené karty a záměna identity při potrestání hráče. VAR informuje rozhodčího pouze v případě, že má k dispozici jasný důkaz o zřejmém pochybení v jedné z těchto čtyř situací. Rozhodčí pak může využít zpětného přehrání dané situace na obrazovce u hrací plochy a učinit finální rozhodnutí. Dojde-li k přezkoumání situace, informace se objeví na velkoplošné obrazovce, stejně jako konečné rozhodnutí rozhodčího. Rozhodnutí o situacích, jako je offside, hra rukou útočícího družstva před dosažením branky, nebo zda byl přestupek spáchán uvnitř pokutového území, budou doporučeny hlavnímu rozhodčímu přímo videorozhodčím. V takových případech již rozhodčí nemusí provádět kontrolu u obrazovky. Užijte si zápas!